Tak se pohodlně usaďte, udělejte si svoje místečko. Já si třeba zapaluju vždycky svíčky a vodnou tyčinku, protože svíčky nám přirozeně čistí ten prostor od všech blokujících a negativních energií. A většinou, když se díváme na tuhle věc, tak i potřebujeme to trošku vyčistit, aby nám ty blokující energie nedělaly vinec. Tak. Pohodlně se usaďte, zavřete si oči a teďka, když máte zavřené ty oči, tak si představte, že jste takový malý Lego pinčlík a jdete tím tělem se podívat na to místo, kde vás ta nemoc trápí. Jestli je to pravá ruka, levá ruka, hlava, hrudník, břicho, pravá noha nebo levá noha, podbřišek. Tak se na tom místě zastavte a rozhlídněte se, co tam vidíte. Nebo co cítíte, jak se cítíte. Chcete vůbec na to místo jít? A nebo se bojíte, co tam najdete? Ve chvíli, kdy se zastavíte na tom místě, tak si zkuste navnímat, jak to máte. Co tam cítím? Strach. Z čeho? Úzkost. Z čeho? Co vidím nebo nevidím ve svém životě a mám vidět? Kam mě to má posunout? Navnímejte si to, jak to máte vy, protože každý to má jinak. A ve chvíli, kdy si to navnímáte a máte ten pocit, kterou vám ta nemoc nebo ten úraz dává, tak ten pocit obejměte. Obejměte ho tak moc, dokud vás nebude chtít pustit sám. Objímejte i ten strach, i tu úzkost, i ten hněv, vinu. Objímejte tak dlouho, dokud se nepustí. Pokud se vás pořád drží, zeptejte se, z jakého důvodu. Ať vám řekne cokoliv, není to vaše vina. Protože teď jste tady a teď a chcete to změnit. Vaším přirozeným nastavením už je být zdravý. A nechť teď všechny důvody blokující a negativní energie pročistí. A můžete si představit, jak ten hněv, bolest, vina, strach se pomalu vašim obětím rozpouští. A všechny tyhle emoce si představte, že se jako černý oblak
vznáší k nebi a v tom nebi se mění na zlaté, krásné pronikavé světlo lásky. A ve chvíli, kdy vám ten prvotní pocit odešel, si představte, jak to místo je prosvětlené zlatým, zářivým světlem lásky. Boží vděčností, přijetím, zdravím, štěstím a hojností. A tohle celé zlaté světlo se vám rozlévá do celého těla. Přirozeně od vašeho podbřišku přes břicho, hrudník, krk, hlavu, do rukou a nohou, až tohle zlaté světlo lásky a vděčnosti udělá vajíčko kolem celého vašeho těla. A vy se zpátky tou malou postavičkou vracíte k sobě, do své hlavy, kde pomalinku otvíráte oči a zvědomujete si vaši hlavu, hrudník, břicho, nohy. Zahýbete prstami u nohou, ruce, zahýbete prstami na rukou, rozhlédnete se kolem sebe a už jste tady a teď. Krásný den.